Milí očkaři, někdy si tak říkám, že bych si nejradši na všechno vybodla a šla třeba někam na párty. No ale dneska určitě ne, protože mým hostem je Karel Šíp, tedy pan Karel Šíp. Karle Šípe, vítám vás tady, dobrý večer, dobrý den. Musím vám podat ruku. Vzpomínáte si, kdy jste naposledy seděl na schodech? To si teda nevzpomínám, ale určitě jsem... No, tak jako nemám to ve zvyku, teďka už vůbec ne, ale určitě, když jsem byl mladší, tak jsem při různých příležitostech seděl na schodech. Já bych vás měla představit, vy jste moderátor, hudebník, textař, scénárista, taky fotbalista. Ano. Ale především moderátor, je to tak. Ano. A taky prima člověk. Já jsem vás na začátku představila jako pana Karla Šípa. Ano. Berete to jako vyjádření úcty, anebo spíš vás to třeba jako tak ne jakoby uráží, ale spíš třeba máte pocit, že vás to dělá staršího? Když řeknete pan? No. Ne, to mě jako nevadí, jako já si nepotřebím na žádný titulování, kdybyste řekla bez toho pan, jenom jako křestní a příjmení, tak by mě to taky nevadilo. Protože mě třeba se stalo v poslední době, že už mi přestali říkat slečno Kobzanová, říkají mi paní Kobzanová. A jo, jako... U ženských je to trošku jiný. A nejsem úplně ráda teda. No, chápu, ale víte co, už tak předpokládají, nevědí, předpokládají, říkají si třeba je paní, tím nic neskazíme. My když jsme u toho věku a u těch ženských, tak všichni víme, že vlastně máte mladší ženu. Ano. Měl jste někdy starší ženskou, než jste vy? No tak jako za manželku určitě ne. Jo, já jsem jenom podruhý, teda jenom, já jsem podruhý ženatý a obě moje manželky byly mladší. Ta první byla mladší o 6 let, tato je o 30 let. To jste šikovnej. Tak ono, jako starší už byste teď asi těžko mohl mít, jo? No, to ne, ale tak to víte, jsou kluci, když jako jsou v určitém věku, tak si myslí, že starší ženská, jako, že to je zážitek, že prostě ty zkušenosti a to vlastně, jako, že by člověk to bral, jako, že jde trošku do učení, ale nemyslím si, že to je nějaký standard, že by vyhledávali, jak si chlapi starší ženský. A byl jste teda někdy v učení? No, nějakou starší jsem určitě jako měl, ale teďka zkoušíte moji paměť, která je jaksi v troskách, čili nic konkrétního vám neřeknu. Určitě jako mladý, třeba 18, 19 let jsem potom bažil a možná, že se mi to splnilo, ale už si nespomínám. Co mám dělat, abych byla dobrý moderátor? No, tak musím říct, že vy už jste dobrý moderátor, občas vás slyším i v rádiu, takže pokud jako se tomu chcete věnovat profesionálně, já bych řekl jenom jednu věc. A ta vychází z toho, co vidím u svých jiných kolegů, třeba, že dělají chybu. Dobře je poslouchat toho svého hosta a ne položit otázku a už přemýšlet, jakou položím druhou otázku. To jsou začátečnické chyby, já myslím, že tímhle vy netrpíte, ale to, když si ohlídáte, že toho člověka posloucháte a vaše druhá otázka, další, třetí, čtvrtá, bude vycházet z toho, co vám host říká, tak jste z nejhoršího venku. A jsou třeba nějaký úplně jakoby, ne nešvary, ale co vás konkrétně na kolezích rozčiluje? Skákání do řeči, drzost. Když opomeneme tohle, že jakoby třeba neposlouchají toho svého hosta. No, každý má nějaký styl. Já si myslím, že kdo dělá tuhle tu profesi, tak by ani na stylu neměl moc přemýšlet. Já si myslím, že každá, dejme tomu talk show, je taková, jaký je ten moderátor. Když je moderátor, dejme tomu drzejší, no tak je drzá talk show. Když je zvídavější, tak je zvídavá talk show. Čili bejt za sebe. No, já někdy musím se přiznat malinko s ohledem na diváky, trošku předstírám tupějšího, než asi ve skutečnosti jsem, ale dělám to jenom proto, aby ta show byla srozumitelná, aby se to neutopilo v nějakých publicistických informacích, aby prostě toho poměrně musím říct slušného spektra i co do počtu diváků. Se v tom prostě diváci nestratili, aby věděli, o čem mluvíme, abych nezabíhal do odborností a tak dále. Takže někdy dělám takového trošku zvídavého staříka, který nic neví. Měl jste spoustu hostů, ano. Tu show děláte opravdu už mraky let. Ano. A takže máte zkušenosti, co dělat, když přijde host, od kterého vy očekáváte, že bude super zábavný a on je prostě trapný a nudný.
No tak jako trapný a nudný, je jako přehnaný ve chvíli, kdy vidím, že ten host není příliš jaksi komunikativní nebo je míň komunikativní, než já jsem si představoval, tak to musím vzít na sebe. Tak veškerou jaksi zábavnost té věci, která se od toho očekává, musím vzít na sebe a musím vlastně víc mluvit. Já dělám to velmi nerad a musím říct, že ani nemám takovou smůlu, že by se mě to stávalo často. Ale v minulosti se mě staly nejrůznější, jak si... Odcházel durch úplně z toho studia. Ne, no tak jako já třeba můžu být konkrétní, já nemám rád, když třeba jsou lidi nekonkrétní. Můžu vám říct konkrétně, měl jsem hosta, už je to pár let zpátky, je to zpěvačka Jana Kratochvílová a to byl můj největší jaksi moderátorský oříšek. Když položíte otázku a ten člověk vám odpovídá na něco jiného, než se ptáte. To znamená, mluví si, mele si svou. A to je nejhorší, já jsem nic horšího prakticky nezažil, takže... No ještě mě napadlo k tomu moderování, myslíte si třeba, že bych měla mluvit spisovně? Ne. Já jsem naopak zastáncem jaksi hovorový češtiny, čili možná, že spisovná čeština patří pro určitý typ programů, třeba pro zprávaře, ale jestliže děláte takovýhle civilní věci, jako tak si myslím, že máme mluvit všichni, jak nám zobák narost. Co ještě uvidíte? Kecá vám Karel do toho, co napíšete? Nejenom mě, každému samozřejmě. Když už něco nesu na tu Bertramku a jsem o tom přesvědčený já, že je to takhle v pořádku, tak jsem mu dával vždycky jenom jednu možnost na to jako, že chce něco jiného. A to jsem třeba i udělal, ale po třetí už nikdy. Já jsem taky někde se dočetla, že... Takhle, podívejte se mi takhle kolem očí. Já jsem teda blbě spala, jo? No. Se včerejška na dnešek. Ale vy jste prej někde řekl, že dokážete podle vrásek kolem očí poznat, jestli s člověkem je sranda. No to jste si někde odečetla, kde se mě ptali přímo konkrétně na to, jak odhaduju jako lidi. Tak je to pravda, jako někdy si to tak jako cvičně dělám, že i lidi, který třeba vidím jenom pasivně na nějaký fotce nebo v nějakým televizním šotu nebo něco, tak si dělám odhad, jestli ten člověk je trošku do srandy. A nebo není. A mám řadu takových jako v hlavě obličejů, o kterých jsem přesvědčený, že se v životě neusmáli. Třeba se pletu, ale moje přesvědčení to je... Můžete dát nějaký příklad? Klidně to může být někdo z ciziny a já by... No, tak jako příklad, tak dejme tomu z nějakých vemuci třeba, dejme tomu z politiku, jo? Já si nevybavuju, že bych někdy pana Kalouska viděl se usmívat a myslím si, že se ani nikdy v soukromí nesměje. Třeba. To je zrovna takový obličej, který já mám zafixovaný jako jen. No pravda, ty to vidíte, to mě... Zkuste, kdybyste na to někdy přišla, že se Kalousek směje, tak mě zavolejte. Já vám pošlu SMS-ku. Pošlete mě SMS-ku, viděla jsem ho smát. Jo? Vidíte to, počkejte, ale to je hozená rukavice, to já si dám práci. No. A opravdu, kdybych našla nějakou fotku, tak vám ji i pošlu. Dobře. Střízlivýho Kalouska, myslím. Střízlivýho, pozor. Jo? Mimochodem by mě taky zajímalo, o který celebritě vy si myslíte, že se vůbec nesmíje. Můžete mi napsat na Facebooku Drzí Diany. A já bych ještě chtěla se vás zeptat, protože myslím si, že příjmení Šíp je do showbiznesu úplně ideální. Geniální. Přemýšlel jste někdy nad tím? Ne, nikdy jsem takhle o tom nepřemýšlel, ani se mi to tak jako nezdá, ale mám dojem, že jste druhá, kdo mě něco takového říká. Už mě jednou, jaksi o vhodnosti mýho příjmení do showbiznesu, řekl Zdeněk Svěrák. Opravdu? No, ten říkal, hele Šíp, to je prostě to do showbiznesu ideální jméno. Mně to tak nepřijde samozřejmě, ale... Protože je vaše, no, mně se moje taky nelíbí, ale já jsem někde totiž zjistila taky, že vlastně to ale nebyla taková náhoda, to vaše příjmení, že vlastně to bylo tatínkovo umělecký jméno. Ne. Tak to není tak pravda. Tatínek měl jaksi původně německé jméno. Ne, že by byl Němec, nebo že by byl jaksi z německé rodiny, ale jeho jméno, takže to se tak někdy stane. Chyb, jako, nebo jak to? Já vám to vysvětlím. Třeba Neumann je taky německý jméno. Mm-hmm. Že jo? A tenkrát byla taková, když skončila válka v roce 45, kdy já jsem se narodil, tak byla taková mánie po té válce, že i lidi Češi, kteří měli německý jména, se přemenovávali. Navíc můj tatínek se jaksi po té válce do té by byl jenom ochotnický herec, chtěl stát profesionálním hercem. Aha. A měl krkolomný německý jméno. A věděl, že by s tím jménem, čili on si dal normálně ne umělecké, ale opravdu oficiální svoje příjmení. Německy se jmenoval Feuerfeil, on si to ještě špatně přeložil jako ohnivý šíp, takže si vzal z toho jenom to šíp, no kdyby se jmenoval ohnivý šíp. Karel, ohnivý šíp. Řeknou, že to je jako India. Zavlada byste byl frajer, že? No, jasně, no. Čili takhle to vzniklo, že on se jako mnoho jeho vrstevníků v roce 45 si změnil jméno z německého na český. A vy se takhle pěkně vezete s tím. No.
Vy jste muzikant? No, tak jako teď už ne, jako, ale pravda, jednu dobu jsem muzicíroval. Tak. A jste hrál na baskytaru, tuším, ano. A vím, že jste taky založil kapelu, kde zpíval Jirka Schellinger. Ano, ano. Ta se jmenovala Faraon, ano. Jestli to říkám správně. Ano. Proč jste se tomu jako přestal věnovat? Nebo? Víte, já jsem i vůbec tu skupinu zakládal, i na basu jsem hrál, jenom protože mě zajímalo hlavně psát texty. Mm-hmm. Jo? A protože jsem z takových trošku zjištných důvodů na vojně, naučil jsem se hrát, abych si ulehčil vojnu, což taky na vojně jsem měl kapelu a tu vojnu mě to v mnohem opravdu ulehčilo, ale nikdy jsem nechtěl být, já nevím, nejlepší basista v Praze, vždycky mě šlo o to psát texty, čili založil jsem skupinu a tenkrát jsem otextovával jaksi hitparádové šlágry, jaksi zahraniční, opatřoval českými texty a to ta naše kapela především jako hrála, čili já jsem chtěl být spíš textař, než abych byl nějaký výborný basista. Vzpomenete si třeba na svůj úplně první povedený text, na který jste jako opravdu byl pyšnej, řekl jste si, Kájo, to je ono. No, víte co, každý, kdo tohle to dělá, třeba píše texty, tak je pro něj svým způsobem zážitek, když jeho první text vyjde na gramofonové desce. To je opravdu, jako, to máte najednou určitou metu, to si můžete psát výborný texty do šuplíku, ale ve chvíli, kdy ta píseň opravdu, a tenkrát byly vinylové desky, singly, čili kdy si lidi mohli za 12 korun tenkrát koupit single s mojí písničkou, tak na to se samozřejmě pamatuju, na to jsem byl náležitě pyšnej. Ta písnička se jmenuje Šlapací kolo. Když se vrátím ještě k tomu textování, píšete do dneška rád? No, jenom příležitostně a jenom když mě vyloženě o to někdo požádá a ještě i to, co mě nabízí k textování, mě nějakým způsobem osloví. Čili už minimálně. Vlastně naposled jsem dělal pár textů pro Karla Gotta na jeho nějaký poslední album, ale jinak se tomu nevěnuju. Kecá vám Karel Gott do toho, co napíšete? Nejenom mě, každému samozřejmě. On je ten jaksi hlavní, který musí rozhodnout, jestli se mu tam všecko líbí nebo ne. A já jsem pro něj udělal poměrně hodně textů a ne všechny vzal na poprvé, takhle bych to řekl. Já jsem si tenkrát říkal, když jako jsme byli v permanentním pracovním kontaktu s Karlem, tak jsem si říkal, dobře, no tak je to tady zlatý Slavík, jako, tak se mu nelíbí moje první verze, ale nikdy nebudu dělat třetí. Čili já jsem opravdu jsem si říkal, a nikdy jsem jí myslím ani nedělal, jako jo, když jsem udělal druhou verzi a ta se mu nelíbila, tak jsem říkal, volej Krečmara nebo volej Vrbu. Ale opravdu jste byl takovýhle ano, frajer? Ano, protože jsem věděl, že na potřetí bych se nestrefil. Když už něco nesu na tu Bertramku a jsem o tom přesvědčený já, že je to takhle v pořádku, tak jsem mu dával vždycky jenom jednu možnost na to jako, že chce něco jinýho. A to jsem třeba i udělal, ale po třetí už nikdy. Je třeba Karel Šíp ke koupi? Myslím tím, kdyby prostě přišla nějaká velká firma a řekla, pane Karle, my tady máme výročí firmy, přijďte nám udělat všechno partičku tamhle do Noha Zlíchov firma. Podívejte se, různé agentury i vědí, že já prostě tohleto nedělám. Já nemoderuju podnikové večírky, ale zase na druhou stranu poctivě musím říct, že jsou výjimky, které potvrzují pravidlo. To znamená, někdy, já nevím, jednou za dva roky se třeba v poslední době si vzpomínám, že opravdu se jedné agentuře podařilo mě přesvědčit, že bych měl a proč oni stojí zrovna o mě a tak dále, ale plesy a večírky a to v podstatě to nedělám. Ono to ubírá energii, ubírá to i čas a zase mám doma 9letý dítě, takže jsem kolikrát radši doma, než bych někde se trápil třeba, já nevím, na plese 5 hodin a dělal takzvanýho aniňáka. To je ten, co přijde a řekne a nyní zaspívá, a nyní zaspívá, a nyní zaspívá. A to mě nebaví a proto bych to nedělal opravdu za žádný peníze. No a co, když jste teď mluvil o tom vašem klukovi, ono už je mu 9, to hrozně letí. Do 3. třídy, no. No to je strašný. Teda jako hurá, no, jo. Nevím, že, proč to letí vám, ale mě to letí docela. No, mě to taky letí hrozně, jo. Protože já si ho pamatuju z fotek samozřejmě, jo, že jako to miminko. Byl prostě malinký. No, jasně. A najednou 9 let mi řeknete, to už je kluk, že jo. Jasně. A jak spolu trávíte čas třeba? Jo, víte co, on má hodně takových těch různých kroužků. Čili on jako chodí na kytaru a pak ještě sám si řekl, že by chtěl i piano. Kytaru, to byl tatínkův befel? Ne. Tak víte co, když je dítě malý, vy to asi ještě neznáte, tak jakou toho dítě zkoušíte, k čemu inklinuje, jestli ke sportu. To víte, že taky jsme ho dali jako žákovský, jako bohemka dělala nábor. No ale zjistilo se, že pro fotbal, nevím, jak jste je to bohemák? Možný. Já jsem bohemák. Nevím, jak je možný, že pro fotbal talent nemá. No tak jako zkoušíte. No a zkoušíte i jako jeho jaksi muzikantský nadání. A u té kytary se ukázalo, že k tomu inklinuje a sám si řekl,
ještě i o to piano, takže tak jako se to čistí a jako myslím si, že spíš k té muzice, než k tomu sportu. Dělá taky taekwondo, jo, ale to je takový ten sport, víte co, oni vymou kimona a teď se tváří jako polovrazy a to ho baví. Jako. Kluci spolu... Jasně, v pohodě komunikuju, velký věkový rozdíl, jednomu je 9, druhýmu je 31. Protože vlastně on by mohl být... Vlastně váš syn by mohl být teoreticky, vašeho syna. Teoreticky, ano. A nějaký další děti, třeba holčičku? Ne, tak já myslím, že v tomto směru jsem řekl poslední slovo. Úplně? No, tak já to. Mám dva kluky, to je v pohodě, co by za to jiný dali. No to je pravda, to je pravda. A vlastně mi teď napadlo, že já bych klidně mohla být vaše dcera, protože jsem stejně stará jako váš syn. Jo, no tak to vidíte, no. A to jsem ho měl relativně pozdě. V kolika? No, to já jsem ho měl v kolika asi, no tak jako já to nejsem schopný spočítat, myslím, že nějakých 35. To mám ještě čas. No. Ještě 4 roky mám čas. No. Pane Karle, já jsem vám taky chtěla říct, že vy jste můj velmi oblíbený moderátor, řekla bych takový vzor. Děkuju. A já vám trošku něco závidím. Ano. A já vám to hned řeknu, co vám závidím. A taky vám dám takový dárek. Ano. A teď se nalekejte, já jsem si tady přinesla klertinku. Vy už jich máte hodně. Srdcátku. A já bych jako doufala, a vy jste mi ho jednou dal. Ano. Vy v televizi v přímém přenosu. Ano. To opravdu ví. Tak. Mm-hmm. A tohle to bych byla ráda, abyste se s mým podpisem vystavil. Diana ze srdce. Máte to i s nosem. Výborně. Abyste si ho doma vystavil. Dobře. A kdybyste mi... Ježiš, to je tak hezký, mám takovou radost. No, hezký. A já bych opravdu si přála, kdybyste mi někdy dal to, co máte vy, tak bych byla úplně spokojená. Vy víte, že já o tom nerozhoduju, ale když o tom rozhodnou diváci, budu velice rád, když se při té příležitosti potkáme. No, tak to máte ode mě dárek a jsem moc ráda, že jste přišel. Ano. Děkuju za pozvání. Taky děkuju, že jste přišel ještě jednou, protože pan Karel Šíp moc nikam nechodí. Že nechodíte? Ne. A proč jste vlastně přišel? No, protože jsem vám opletil návštěvu. Jenom proto, já myslel... Ne, jenom proto, prostě... Já jsem doufala, že řeknete, že jsem přišel proto, protože jste hrozně dobrá moderátorka. Jo, to taky, to taky. Jo, jenom připomenu, prosím vás pěkně, archiv www.očko.tv a nebo taky Facebook Drzí Diany. A příště budu drzá na debí. Nemohla bys mi třeba jenom zaspívat nějakou německou lidovku? Prosím. Jenom tak, já jsem měla dokonce i na desce, když zaspívám. No tak prosím tě. Mein kleiner grüner Kaktus springt aus dem Balkon. Hollari, hollari, hollaru. Was brauche ich rote Rosen, was brauche ich roten Mond? Hollari, hollari, hollaru. Prosím tě, hlavně, kdybys chtěla třeba zbalit nějakého chlapce, tak mu nikdy nespívej německy, jo? Protože to je hrozný. Je to nejdrzejší z drze, Diany na Facebooku. Koukněte na to.